Tenhle ten parník byl postavený v roce 1998 a následně rok na to tady začala v Hradci Králové jezdit pravidelné linky na Plácecký most a zpátky Hučák a zpátky do přístaviště. Ta loď tady sloužila prakticky spousty let a samozřejmě zub času se na ní podepsal. My jsme postupně tu loď nahradili parníkem primátor Ulrich, který vlastně nahradil ten starý hradec, ale stejně rozhodnutí, co se starým hradcem, bylo takový zrenovovat ho, protože nám sem chodili lidi a nosili nám sem fotky a ukazovali, že když byli malí, že na tom pluli a kde ta loď je. Takže rozhodnutí padlo na to, tu loď prostě zrekonstruovat. Ta rekonstrukce spočívala hlavně v lodním trupu, který původně byl dřevěný. Takže loď dostala ocelové opláštění, takže dneska ta loď je ocelová. Ale na lodi jsme zachovali všechny původní prvky, což byl parní kotel, parní stroje, střecha, zábradlí, takže spousta původních dílů, většina zůstala. Ale loď teda je teďka sem dovezená nově, s tím, že se samozřejmě musí dokončit, seřídit, zaběhnout a pak ji chceme nasadit zase na ten provoz hodinu co hodinu na té naší trase.